Přeji vám příjemný čtvrtek, milí čtenáři, a vítám vás už u 10. knižních typů na dálku tady z pódia Kina K3 Bohumín. Dneska si povíme něco nejenom o klasice z italské a japonské literatury, ale třeba i o takzvaných gamebookcích a samozřejmě nezapomeneme ani na knížky pro děti. Tak a abychom navodili co nejvíc už takovou letní prázdninovou atmosféru, tak jsem si pro vás připravila klasiku italské literatury, která u nás v českém překladu vyšla teprve nedávno. Je to knížka z roku 2020. V originále v Itálii vyšla v roce 1973 a jmenuje se ta knížka Poslední léto ve městě. Autorem je Gianfranco Caligiuri. A přeneseme se do Říma na konci 60. let, mezi dozvuky sladkého života Federica Felliniho a celkově do atmosféry věčného města. A ta atmosféra tou knížkou opravdu velmi rezonuje. Vlastně hlavní postavou je 30-letý mladík Leo, který se potuluje vlastně po kavárnách s přáteli, je věčně v nějakém, řekněme, alkoholovém opojení, protože ten jeho život není takový, jaký by si představoval, a on s tím odmítá cokoliv dělat, takže se tak vlastně neukotveně pohybuje tím Římem, žije v pronajatém bytě, není schopný udržet si žádný vážný vztah a vlastně love story, do které se zaplete, s dívkou Arianou, tak místo toho, aby ho z toho vlastně vytáhla, tak ho víceméně se s ním proplétá takovým hodně ostrým křovím, takže to takové tragikomické docela. Ta knížka není vůbec nějaká pesimistická nebo něco takového, naopak. Ona je protkaná takovým tím svérázným italským humorem. Je to vyloženě knížka třeba ke skleničce dobrého proseka, protože se opravdu přenesete do Říma, do Itálie, a věřím tomu, že si knížku užijete. Tenhle ten autor je v Itálii velmi známý, velmi ceněný, a vlastně tohle to byla jeho první knížka a okamžitě se stal v Itálii slavným. Takže pokud chcete cestovat alespoň v knížce, tak rozhodně doporučuji Poslední léto ve městě a vydat se do Říma s touhletou docela útlou knížečkou. Tak to jsme měli klasiku z italské literatury a teď bych vám představila klasiku japonské literatury, která se jmenuje Kokoro a autorem je Soseki Nakume. Je to vlastně román, který povykládá o nějakém generačním střetu na konci takzvané éry Meiji, která byla v letech 1868 až 1912 přibližně. A v těch letech také žil tenhle ten autor, který psal o těchto generačních sporech. A tato tematika je vlastně, dalo by se říct, v době globalizace aktuální v Japonsku dodnes a knížka je velmi překladaná do mnoha světových jazyků. Kokoro znamená v českém překladu srdce nebo také cit, mysl a podobně. Tady tyhle podobné synonyma. A vlastně celý ten příběh je o mladíkovi, který se zblíží se svým učitelem a s jeho ženou. A ten mu postupně odkrývá také svoji 13. komnatu a třeba také smrt svého přítele. Takže to se tam v té knížce všecko odehrává. V té knížce samozřejmě najdete takovou tu typickou japonskou atmosféru, ty japonské emoce, křehkost, ale i třeba japonskou hrdost. Ta je tam taky velmi zastoupená. Takže určitě doporučuji pro někoho, kdo by se chtěl seznámit s klasikou japonské literatury. Jinak ještě tento autor byl také jedním z těch, kteří se zasadil o znovu objevení 17 slabičné básně haiky. Možná, že jste někdy slyšeli o japonských básních haiky, takže tento autor stál u znovu objevení. A vlastně on sám byl také učitelem, učil vlastně, studoval a učil také v Anglii a právě i ty nuzné podmínky, ve kterých on tam studoval a také život v pěstounské rodině, to všecko dalo základy k tomu, aby napsal tuhletu knížku a promítl tam vlastně ty mezilidské vztahy Japonska v tohleto období, v téhleté éře. Pro ty, kteří preferují spíše literaturu současnou, tak co se týče japonské literatury, ona je taková svérázná, je taková trošičku jiná. A kdo by měl zájem, určitě doporučuji notoricky známou knížku
podivné počasí v Tokiu, nebo třeba moc hezkou knížku Za sklem. A mně osobně se velmi líbila knížka Než vystydne káva, autorem je Toshikazu Kawaguchi, ale v katalogu určitě najdete i pouze pod tím názvem Než vystydne káva. Takže kdo by se chtěl seznámit s japonskou literaturou, tak doporučuju, ve fondu toho máme dostatek, popřípadě kolegyně určitě pomůžou s výběrem. Tak a teďkom bych si vzala něco z knížek pro děti. První se jmenuje Dobrou noc, planetko. Je to pro úplně malinké děti nebo pro začínající čtenáře. Je to vlastně příběh o maličké Emě. Autor se inspiroval svou vlastní dcerou tady v tomhletom příběhu. A planetka není planeta, jak bychom si představovali, ale planetka je plyšové zvířátko právě mladé hrdinky. A tahle ta knížka je komiks. Je to komiks pro ty úplně nejmenší. Takže tady toho textu opravdu moc není. Sem tam je nějaká bublinka s nápisem. A je to vlastně příběh o tom, že když jdou děti v noci spát, tak jsou v pokojičku i hračky, které v noci začnou žít svým vlastním životem a třeba začnou rozhazovat drobečky po pokoji a dělat různé rošťárny. A tady je to vlastně v rámci toho komiksu, který při spolupráci vlastně rodičů a dětí můžete vytáhnout spoustu a spoustu příběhů a nechat fantazii skvěle pracovat. Ten příběh je hrozně roztomilý, hrozně milý, takže určitě se přimlouvám za to, abyste dali šanci komiksu, nebáli se toho, že to je komiks, a věřím, že si tuhletu knížečku s nejmenšími užijete. Je krátká, je milá, takže určitě šáhněte, opravdu bych tak řekla, do té první třídy, první, druhé třídy. A pro ty mladší také pět až osm let asi bych doporučila knížečku Vtipnou, strašidelný krámek a ztracené zuby. Je to vlastně série knížeček, tohle je druhý díl, ale to vůbec nevadí, protože jednotlivé příběhy těchto hrdinů na sebe vůbec nenavazují. Hlavní postavou tady je hrdinka Nina a upír Lukáš, který se vlastně zjeví v blízkém zmrzlinářství, jenomže upír Lukáš ztratí zuby a Nina se mu všemožně snaží pomoct zuby najít nebo je alespoň něčím jiným nahradit. Ale všimne si vlastně, že v tom zmrzlinářství zmizely i další věci. Takže řeší takovou záhadu. A knížečka je velmi hezky graficky zpracovaná. Určitě čtenáři, malí čtenáři si už s tím taky poradí. Jsou tady vlastně jak velké obrázky, tak jsou tady vstupy, že to vlastně vypadá jako chvilkama taky jako komiks. Takže doporučuju tady názvy kapitol, třeba Netopír na pánvi. Takže věřím, že se nejenom děti, ale i rodiče se určitě pobaví. Má to opravdu nápad, je to moc pěkná knížka, takže doporučuju, najdete na dětském oddělení anebo taky na pobočce ve Skřečoni je tahle ta knížka, stejně jako knížka Dobrou noc, planetko. Najdete tam i tam. Tak a teďkom tady mám zase něco z trošku jiného soudku a knížka se jmenuje Řecké mýty, mytologie a filozofie. Autor je filozof Luke Ferry a my vlastně řecké mýty nebo báje a pověsti známe především z vyprávění od pana Petišky nebo třeba z hollywoodských trháků. A vlastně kdo by chtěl pochopit původní smysl a význam těch řeckých bájí, má tady skvělou možnost. A knížka je tedy opravdu na hranici filozofie a psychologie, kdy autor jde k podstatě těch všech mýtů a na základě toho vysvětluje i třeba ustalené rčení, jako jsou Midasovy uši, chytnout býka za rohy nebo Ariadnina nit a další témata. Vlastně autor si tady všímá zejména báji o Odysseovi, kterou bere jako stěžejní báji pro pochopení nějakých základů křesťanského myšlení nebo víceméně evropského myšlení a kultury, kdy vlastně Odysseus po trojské válce odchází a putuje 10 let, než se dostane domů a bohové mu vlastně připravují různé nástrahy.
Nicméně Odysseus odmítá stát se bohem a chce radši přijít vlastně domů a žít spokojeně ten svůj život se ženou, s blízkými a tak dále. A tohle to bere jako vlastně stěžejní moment pro to evropské myšlení. Jinak v téhleté knížce, tady na listu jenom rychle o psách, se vlastně dozvídáme nejenom příběh o Odysseji a z toho filozoficko-psychologického pohledu, ale je tady třeba i Prometeus, Pandořina skřínka, jsou tady Argonauti, jsou tady vlastně, je tady kapitolka s názvem Zeus a jeho lásky, je tady popsán Oidipův komplex, je tady Tezeus a Minotaurus, dozvíte se něco o Erotovi, o Orfeovi a Euridice, o Antigone, kterou možná znáte od Sofokla a podobně, takže pro ty, kteří by se chtěli něco dozvědět o těch antických mýtech, spíše z toho filozofického, psychologického hlediska, než to, jak vlastně nám to předkládá pan Petiška, i když velmi krásně ve starých řeckých bájích a pověstech, tak doporučuju tady řecké mýty, mytologie a filozofie. Tady tenhle ten žánr není vlastně ničím neobvyklým. U nás v knihovně najdete sice od jiného autora, ale když si zadáte třeba do katalogu Harry Potter a filozofie nebo Simpsonovi a filozofie, tak nám vyjedou vlastně knížky v katalogu, které tam máme, které jsou dostupné a můžete se zkusit podívat na tyhle ty věci, které třeba důvěrně znáte i z toho jiného pohledu, jak je to vlastně vysvětleno trošičku jinak. Takže pokud by to někoho zajímalo, doporučuji se podívat. A na závěr jsem si tady pro vás připravila ještě knížky, které spadají mezi takzvané gamebooky. To znamená, že jsme někde na pomezí knihy a hry a vlastně v těchto knihách si ten děj tvoří autor sám. Nejdříve bych vyzvihla tady gamebook od českých chlapců. V té době studovali, tuším, jeden na Vysoké škole ekonomické, jeden na ČVUT, Jan Holan a Martin Bartůněk. Takže v době, kdy studovali, sepsali tenhle ten vynikající gamebook. A dostanete se vlastně do oblasti Divokého západu, dostanete se do Ameriky a je tam vlastně hrobník Jáchym, který tam pracuje a ten jeho osud a to, co vlastně bude dělat, ovlivňujete vy sami. Na začátek musíte mít připravenou pouze knihu, papír, tušku a hrací kostku. Pokud nemáte hrací kostku, nevadí, protože kluci umístili i takové fiktivní hrací kostky místo čísel stránek, takže si náhodným typem vlastně můžete, se v tom ději posouváte dál. A funguje to tedy tak, že vy se nějakým způsobem zařadíte k postavě podle určitých kritérií, které jsou na začátku knížky, získáte nějaké životy, nějaké schopnosti a tak dále. A potom čtete krátké odstavečky a tam máte vždycky možnosti. To znamená, že třeba když hrobník Jáchym narazí na hada, tak máte například možnost hada zabít nebo hada nechat jít. A podle toho se vlastně posunujete na určitá čísla, na čísla těch odstavečků a vytváříte si ten příběh sami, jak chcete. Jestli se veliteli rudokošců dostane do rukou valečná sekera nebo ne, to všecko záleží jenom na vás. Tenhle ten příběh je skvělý, je propracovaný. Knížka se teda jmenuje, to jsem ještě nezmínila, Ten, kdo jiným jámu kopá. A najdete ji vlastně v Teen Zóně, ve fondu Teen Zóny, v hlavní budově knihovny, ale určitě to není jenom knížka pro teenagery, věřím, že se u toho i dospělí skvěle pobaví, protože tenhle ten gamebook je opravdu skvěle propracovaný. A na dospělém oddělení máme taky jeden gamebook a ta se jmenuje Krize středního věku a ne pohrajte si s osudem. Musím říct, že tenhle ten gamebook už zdaleka není tak propracovaný, ale princip je vlastně stejný. Kdy vy vlastně čtete odstaveček a teď máte možnost, pokud chcete, můžete si tam vlastně vytvořit jakoukoliv krizi středního věku chcete. Takže pokud chcete se sejít s milencem, otočíte na stránku 118. Pokud se chcete po večírku vrátit domů za manželem, otočíte na stránku 100. Ono to vždycky nějak dopadne a mi se hrozně líbí vlastně takové to moto téhleté knížky, že kromě manželství, kariéry a vlastní sebeúcty nemáte co zkazit. Takže můžete vyzkoušet, tu hru můžete hrát několikrát a pokaždé třeba volit jinak, takže určitě na nějakou dobu máte o zábavu postaráno, takže můžete vyzkoušet zase něco nového. A když jsme u těch herních knížek, tak jsem ještě u nás v knihovně narazila na jednu knížku a ta se jmenuje Hádanky z druhé strany.
Řekla bych, že je zejména pro ty, kteří nějakým způsobem znají seriál Stranger Things, protože je plná kvízů, rébusů a hádanek z prostředí Hawkinsovy školy, laboratoře. Vy vlastně společně s Joyce a s Hopperem se snažíte vyhnout Demogorgonovi a zachránit Villa, tak jako je to vlastně v seriálu. Je tady spousta, tedy jak jsem říkala, hlavolamů, rébusů. Řekla bych, že je to docela náročné. Máme to taky ve fondu Teen Zóny, ale nevím, jak je kdo zdatný, ale řekla bych, že leckdo dospělý si s těmi rébusy nebude vědět příliš rady, ale mám dobré zprávy. Vzadu v té knížce jsou vlastně odpovědi ke všem těm hádankám a ke všem těm rébusům. Takže a na ty, kteří vlastně nesplní hadanky a rebusy, tak čeká druhá strana. Takže ti, co znají seriál, ví, co to znamená. Takže určitě doporučuju, pokud chcete třeba vyzkoušet něco nového a u knížek se i pobavit a ten příběh si trošičku vytvořit i podle sebe, takže doporučuju třeba vyzkoušet nějaký gamebook, který máme v tom našem fondu. Tak to je dnes ode mě všechno. Já vám i dneska děkuju za pozornost a budu se těšit zase příští čtvrtek u knižních typů na dálku.